Krásný den, mý krvežíznivý přátelé! No jak se máte? Jak se máte? Já se mám nádherně! Já jsem tady totiž na projížce se svým druhým simkem. Timmy 3D se jmenuje a mám se prostě... No mám se pa... proč? Proč? Ne! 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 Proč se to děje? Já bych chtěl říct, že jsem vůbec nestratil hlavu a... že jsem to bral s klidem. Ne, vítám vás u videa z hry Guts and Glory. A pozor, Timíku, 3D Timíku. A tohle z toho, já nevím, jestli jste si to jako všimli a postřehli, ale ježiši, pila, kotoučová pila. Sakra! Jestli jste si to jako všimli a postřehli toho, jo, ale tohle je takový Happy Wheels 3D. Guts and Glory, přátelé, tohle z toho je krásný výlet, prostě krásný výlet v přírodě, tatínek, synek se jmenuje Timmy 3D, jak už jsem zmínil, a prostě krása, pohodička, idylka, co se to děje, po mně něco střílí, ty vole, Timíku, ne, znovu a lépe, a tentokrát to vezmeme po kopcích. A máme tady takový boost, tak jedem. Zas tak rychlý to není, ale to neva. Já se totiž nebojím, ty vole, kuš po mě střílí a je pěkně lev, au, mám to v ruce, do prčic, ne, proč jsem, tahle hra je hrozně násilná, chce to nějak trošku umírnit, tohle bude lepší. Ježiši, to mi připomíná mé dětství, já mám sestru, přátelé. No nic, v pohodě. Do hajzliku. Sakra, fajn, to je dobrý, to zvládnem. Sestřičko, aby jsme se vyvarovali nějakým... Já jsem jí ztratil. To nevadí. Vole, dej tu ruku na ty řídítka, to je nebezpečný. Stačí, že jsi ztratil ségru, ještě aby si ztratil sebe, to by bylo škody. Teď je to zatím pořád v mezích možností, ale potom, to by bylo škody, kdyby si ztratil sebe. Jak se jmenuješ? Nevím, jak se jmenuješ. Pohoda, je to šťastný chlapec, má šíp v sobě, druhý, třetí, sakra, no prčic, kolik šípů. Hele, kdo tam na mě čeká? Nějaký úchyl, kdo chce na moji kárku? To by se ti líbilo, co? Unbelievable. Tak jsme zpátky, Timíku, Timmy 3Dku. To bude pohoda, to bude dobrý, to zvládnem. Vypadá to klidně. Klidná ulice, klidné předměstíčko, není čeho se bát. Proč sakra, dobrý, v pohodě. Ty vole, pozor, v pohodě, šlapej a hezky pomalu šla. Popelnice, kurňa, dobrý, přidej, jedem, ty vole. Ty krávo. Ty mi je rozložený na 3D prvky. Proč jsem se objevil hnedka před tou minou? Já to vím přesně, protože je to pěkně svinská hra, že jo? Až nějaký míče to na mě hází, ty vole. Míče! Au! Pohoda, já se nebojím. Nebojím se míčů, nebojím se min, nebojím se lidí, nebojím se ničeho. Jsem totiž nebojácný chlapec. Teda jsem chlap, jsem chtěl říct. chlap jsem, jo. Tak, výborně, hele. Zrychlováček a teďko přidáme pořád. Nevzal jsem to, dobrý. Tak, pozor na miny, na všechno, bo, ty vole, ne! Před cílem, kurňa. Já myslím, že bychom měli zkusit jinou variantu. To bude dobrý, to... Ne, vysypal jsem si pušky všechny. Ne, v pohodě, to nevadí. Podám, jak se mu klepe, ty tuky na těle. Jaký to má boost, tohle z toho, určitě nějaký prďácký, co? Šo, ty krávo! Dobrý, špatný, co je to? Špatný to je. Uni, krávo blbá! Popelnice! Kurňa. Dobrý, jedem. Mini! Rozklad. To je to slovo. Pomalu. Přišel jsem o nohu a o ruku.
a o zbraně. Merika! Já mám na hlavě zmrzlinu. Nebreč, ty simulantko. Dobrý, v pohodě, to zvládnem, hele. Za tyhle prsky to zvládnem. Jestli vyjedu teda na tu debilní střechu, paráda, ty vole, paráda. A jsme tam, konečně, pozor. No, hlavně, že se tlemí, tyjo. Hlavně, že se tlemí a má zmrzlinu na hlavě. Zmrzlinu, jasně, to víš, no, Martine. Co? Cože? Co? Ty vole, mě se sekla ségra, do hajzlu. Okej, okay, tohle není dobrý řešení. Vezmu si turbo mámu ze zmrzlinu, ty. Jak se jí klepe hlava. Ach jo, to je vtipný, to je vtipný, to je vtipný. Dobrý, turbo mámo, jedem. Ty rychlý vozidla se ovládají fakt jako dost divně. Jo, jo. Paráda. Přidej! Dobrý. Dobrý, přátelé. Krvechtivý přá... Přá. Rozpřáhl jsem se. Až jsem se rozprsk. Dobrý. Tak. Dobrý. Z 100 roků kopal jsem uhlí. Sakra. Dobrý, jedeme. Dobrý, v pohodě. Paráda. Výborní. Ne, před cílem. Moje motorčička jede pospátku. Já jsem motorka, jedu pospátku. No nic. Ne, tahle debilní podělaná, pokakaná, pozmrzlená mina. Au. Ty vole, mě to nastrčilo na to. To bylo jasný. Fajn, v poje. Tady je cíl, ty vole. Ne, ty vole, zase tadle mi. To bude dobrý. Já už nechci. Pojď pomalu, tak. Jo, impresiv, vážně. Skončil jsem na 7100. místě. Takže slovo impressive dostalo úplně nový rozměr a nový význam. O, ty vole, jako vážně, to hejslu. Krásno. Jedem, no. Všechno po mně střílí, to bude dobrý. Ne, můj Timmy 3D je fuč. Co je tohle za dobrý věci? To jsou bodáky? Ne. Ach, já nechci bodáky. Já přijdej, šlapej, ty hovado, jednu debilní se zmrzlinou na hlavě. Sakra, přidej! Tohle nemůžeš nikdy přeskočit. Skákej! Ne, moje noha. Ach jo. Jedem. Jedem. Výborně, paráda, je to cíl, dostanu tě tam taky. Je to cíl. Cíl s minou, výborný. Vůbec to bylo podrazácký. 27.848, vážně? Máme tady krásnou rodinnou dovolenou, krásný rodinný výlet a vůbec nevím, proč jdu sakra po trávě, když tady mám takovouhle krásnou silnici, po které si to můžu drandit, bude to krásné, památeční, výborné. A já jsem vám vlastně ani neřekl, co je tato hra zač. No je to Guts and Glory, což jsem samozřejmě zmínil. Je to takové 3D... 3D Happy Wheels, což jsem taky samozřejmě zmínil a asi to všichni vidíte. A z Happy Wheels to pojí to, že je tady spousty uživatelských map. Tahle hra je na Steamu normálně, podporuje Steam Workshop, to znamená uživatelské výtvory a skutečně je tady editor, ve kterém vy můžete vytvořit trať, můžete ji sdílet a můžou si ji teda zahrát další lidi. Sama o sobě ta hra má asi 70 levelů, pokud vím, tak se psalo... Ty vole, toto je tohle za výlet, sakra. Tak se psalo na té týmovské stránce, že má sama o sobě asi 70 levelů, což už samo o sobě je teda docela dobrý paklík, ale k tomu jsou tam tisíce, asi už i tisíce skutečně, co krabičky, jo, bouchaj. No, dobré. Tisíce levelů, které vytvořili lidi a takže pokud vás tohle to bude bavit, pokud uvidím, že vás to baví, uvidím hodně palečku nahoru, uvidím hodně shlédnutí, hodně
fajnových komentářů, tak si můžeme tam pokračovat, až nám dojdou levely od samotných tvůrců. Vážně? Mě zabila nějaká koule, ty vole? A až nám dojdou levely od samotných tvůrců, tak si můžeme rozjet levely od uživatelů, které můžou být třeba ještě lepší. Fajn? Tak jo, tohle je teda dosti poklidnej level na tuhle hru. Ajaj. Tak schválně, jestli zvládnu chytnout manželku zase do auta. Jo, asi jsem nezvládl, protože tady něco divně... Nekoukej se, dceruško. Nekoukej se, tak, v pohodě. Maminka? Ne, maminka tady není, ne. Maminka se mi sekla do hřídele. Sakra. Co to z ní teče? Co to z ní visí? Ojoj. Přidej. No nic. Ty debile, vole, ty za všechno můžeš určitě. Tak nic, jedem dál, pokračujem. Já to teda teď pro jistotu vezmu po silnici, jo, protože předtím to nedopadlo úplně nejlépe. Jo, Marťo, po silnici vypadá skutečně takhle. Silnice většinou bývají totiž ty zelený, placatý věci všude okolo. Jasně. Marťo, ty jsi genius, hele, tak já to vezmu zkratkou přes kameny. Jasně, že jo. Zkratka přes kameny, ne? Doufám, že tam je konec, jinak to snapálím a umřu a není tam konec! A musíte aspoň uznat moji upřímnost, protože jsem skutečně nekecal, jo? Napál jsem, umřel jsem a k tomu ještě navíc jsem vytek pěkně. No jo, no. Ta ruka na té verandě je hezká. Jo. Jasně. Hele, já je rozmašíruju. Sledujte. Rozmašíruju je úplně na cimpr campr. Tak tohle bude dobrý. Jo. Ne, moje manžel želka. Wow. Ty vole. Jsem nevěděl, že má auto umí. Ztratil jsem sice ženu, ale to nevadí. Ty vole. To je dlouhej level. Jedem. Šup. Au. To auto už je takový zvláštní, no. Úplně jako nedrandí, tak jak by... Přep. Kur. To jsem vůbec nevěděl, že tohle umí ta moje postava. Vyskočit z auta. To je výborný. Před checkpointem. To je výborný. No nic, ale dáme se asi jiný level. Mexico, El Toro, jedem. Oj. Pozor! Oh, střílí na nás! Oj, hovada! Ty krávo! Od začátku, tak jo no, tak přidej! Ne, drogy! Dobrý, chytli jsme je skoro všechny, v pořádku! Tak, dobrý, je tě, Marko! Ne! Oj, přesně! Oj! No tak někomu jsem tam teda trošku asi zastřih vlasy. Šmarja, to byla nějaká tvrdá ženská. Jsme do ní narazili a vysypalo to dva chlapy z auta. A balík drog, no taky, to se to... Oj, ne, jsem sám! A teda mám tu ženskou jako chránič na předku, no. Jo. To je v pořádku. A tady vůbec nezáleží na tom, jestli je to ženská nebo chlap, jo? Jenom abychom se rozuměli, jo? Nic proti jako ženským. To je jenom, že chci mít ochranu. Vozidla. Tak, ano. Tak. Ježiš, to je dálka. Moje auto už teda má to nejlepší za sebou, samozřejmě. Nepřevracej se, ty vole. Ne. Ne, kanony. Kanony nemám rád. Kanony nemám. Ty vole. Ne. Dobrý, v pořádku. A jeď. Ne, kanony, kanony, prosím. Jej. Dobrý, dvě kanonové věže, aha. Tak já pojedu radši po straně, abych pro ně byl menší cíl, to je logický. Měl jsem je radši po cestě, že jo. Ne, v pohodě, dobrý, zvládl jsem to bez problémů. Ty vole, vylítává ti hlava, co je tohle z toho zase tadyhle nějaký kladiva, nebo co to má být, sakra. Co to je, ty vole, do prčic, klády. Oh, ne. Naštěstí už jsme tady a máme... Opět to, máme opět naloženo, paráda, El Toro, jedem, drogy nemány, ty vole, ajaj, sakra, mě protekla zmrzlina v oknem, tentokrát to zvládnu, vidíte, já jsem to ani nečekal, kurňa, oj,
No, sice jsem to hezky zvládnul, ale nevím, co se teda děje tečko. Pojď. Vyjede to auto? Ty vole, ale je silný. Hele, já ještě mám... Ty vole, to je dobrý terénák. Auta ze Spintyru by mohli závidět. Jedem! To prčic, ale nahoru jedem, jo? Jen tak mimochodem, abychom si rozuměli, autíčko moje. Jseš dobrý, ale jako... Od samceť po samceť, jo? Musíme si nejdřív ujasnit, kde je tady šéf. Přece ten člověk se zmrzlil na hlavě. Kdo jiný by mohl být šéf, že jo? Možná je to retard a debil, ale šéf. Tohle auta. Ty vole, už tam skoro jsem. Dobrý den. Vítá. Ty vole, já jsem to zvládnul. Zvládl jsem to, unbelievable. Tahle banda se mi líbí, ta je dobrá. To jsou frajeři, pojedem tudy. Mexico. Drogy prčí z nebe. Oje. Sakra. To se nepovedlo, co? A vy si říkáte, jak jsi to poznal, Martine, že se to nepovedlo? Ty musíš být teda vnímavý člověk. A já, jo. Zase mi vypršeli všechny lidi. Kurňa, a já jsem taky vypršel. Hlavně si neodříš zmrzku. Dobrý. Je stále nad zemí, je to v pořádku? Teď to zvládnu. Hele, nakloním. Držte se, jo? Vy hovada? Proč jste se nedrželi? Teď je to jenom malý kopeček, no dobře, je to kopec jako kráva, možná by to někdo nazval i horou, ale... Co? Jste z Mexika, ne? Vy musíte být pořádně to... Obrněný. Musíte se naučit přelízat zgy a vysoký věci, to je přece jasný. Tadyhle, hele, tady to si jedu krásně ladně, tak to... Ladnost dostala taky nový význam, nicméně! Nikdo to nečekal, ani já! Ale já jsem stále to... A vidíte, jsem pohodář, měl jsem ruku přes to, přes dveře. Kdeže, kamže mám žet? Cože? Jo, tady! Ty vole. To řeknu, ne, sakra. Ale dá se to auto srazit? Že ono exploduje určitě, nebo něco. Dobrý, naštěstí ne. Asi bych musel narazit víc. A teď já nevím, jako jestli... Víte co, ono je to v pohodě. Tam byl oranžový checkpoint a... To je dálka! Oranžový checkpoint znamená, že se tam můžu restartnout, což se bude muset stát. Ale jedu s plnou bandou zase dál! Oh yeah. Co takový kaktus, dá se zbořit? Jistě, kaktusy se dají zbořit. Všichni víme, ne? Zase jsem mrtvej, ty vole! Zkusím teď pořádně přidat, protože předtím to bylo moc bezpečný. Proto jsem umíral. Dává to smysl? Dobře, já už to chápu, chcete, abych jel pomalej. No dobře, fajn. Chápu to. A stejně jsem vysypal všechny lidi, všechny drogy, všechny peníze a co jediný, co mi zůstalo na hlavě, je ta zmrzka. Ach jo. Ještě že aspoň tu zmrzku, protože jsme v poušti a je tady pěkný vedro. Pozor! Jej. To je dobrý. Ten tam neměl co dělat. Ale já mám... Co to je? To jsou poldové? Co to je, ty vole? To má nějaký divný poldové. Jestli to jsou poldové, můžou to být taky banditi. Pozor, školní autobus. Hele, to vám nevěřím, to jsou nějaký fejkový věci, tohle to všechno. Ne. Poldové? Nebo závodní, závodíte se mnou? Nebo o co vám tady jako jde, jen tak mimochodem, abychom si jako ujasnili situaci naší. A ten stav, ve kterém tady jsme, zaklepat na to, na dveře? Nepovedlo se, dobře. Co děláš? Jak si tam v poklidu sedí mrcha, co? To zase není nic proti tomu, že je to žena, jo, samozřejmě. jako vážně? Jsem jako hodný, zlý a ošklivý. Jsme tady všichni tři. A já jsem hodný, jo. To jsem. A jedu blbě. Možná jsem taky blbý, protože jedu blbě. A taky budu asi toho zmrzlinář. Že jo? Dává to smysl? Jasně, Martine, dává. To víš, že jo? To víš, že jo? Ale cíl, kiláček dalečko. Paráda. Jenom přes pouštičku. Oj. Kurňa. Ne, zase drogy pryč. Ne, zase lidi pryč. Ne, zase peníze pryč. No to je zase den. Celý den je pryč. Kurňa! Kurňa, to je to, takhle chci mluvit. Tak. Ne takhle. Tak, snad tady nezaneřádím tu poušť, protože nechtěl bych to uklízet potom od té krve. Aha, výborně. Marťo, skákej, jo, skákej 350 metrů před cílem. Určitě, dobrý nápad, fakt dobrý nápad. Hele, vyschla mi krev z auta, dobrý, už je zase čistý. Paráda. Přátelé a kamarádi, já jsem se netrefil. Sakra!
A na závěr, přátelé, si dáme trošku raketovýho inženýrství. Tady s Larrym. Ty krávo. To je v pohodě, to je jednoduchý na ovládání. Tak. To je dobrý. Pošlejni ten asfalt, proč je tak rychlej? Přišel ono i, to je dobrý, ty překáželi. Ty vole, jsem to vzal, ne? Haló? Srovnej to, výborně, tak. Musí doletět asi tady pro checkpoint. Haló? Dobrý, máme ho. A co teďko? Sakra, jsi zadrhlej. Dobrý, teďko vylétneme na... OK. Kurňa. Ne. O, dobrý. Dobrý. Mamo. Nemámo. Ne. Dobré, paráda. Sebral jsem ho. Já jsem to ani nečekal. Ne. Pozor. Panel. Velký. Panel. Pozor na hlavu. Jo. Naštěstí ti chrání zmrzlina. Je to v pořádku. Wow. Všechno jde podle plánu. Krom toho, že jsem teda narazil do neviditelného baráku a rozprsk jsem se. No. Hezky ladně. Pomalu. V klidu. Bude to dobrý. Víš, nevím, kurňa, takový kousek před cílem, seš k ničemu. Pomalu, jsem taková malá helikoptérka, tak tady zvládnu přece přistát, dobrý, v pohodě, nepotřebuji přistávat, potřebuji letět. Pohoda. Mám to. Jau, proč to po mně střílí? Ooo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 
Dobrý? Ne! Dobrý? Ne! Dobrý? Ne! Ne! Dobrý, mám to! Cože? Ne! Co s tebou? Kurňa! Kurňo! Co s tebou? Kurňa! Cíl! Výborně! Jej! Tak teď to srovnej to, Marťo, srovnej! Tamhle cíl, vole, tak to dám, přátelé a kamarádi. Doufám, že se vám dnešní video z Guts and Glory líbilo. Já věřím, že by to pro mnoho z vás mohla být pořádná sranda. Pro mě to baví! Ty vole, ne! Mě to baví a docela si to užívám, takže budu rád, když uvidím, že si to užíváte i vy, protože to bude parádní a budeme si to užívat i v příštím díle případném. Tak jo, přátelé, mějte se krásně, všem vám hrozně moc děkuju vám za čas, který jste věnovali tomuto videu a budu se těšit příště. Ahoj!